Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u dobrodružďáku s Vendou. Čus. A absolutně nevím, kde je Venda. Jo, tady. Minule jsme vlastně začali druhou, nebo druhý týr v main questech, co začal Venda, to si musím ještě vzít, jsem ještě neudělala. Ups. A pak tady v týru dvojice, co se týče oreček. A Venda tady ještě něco si vzal. Já mám na programu tady crossbow udělat. Mám ji už tady vytvořenou vlastně jakože v našem novém stolu. A dostane ji Venda. Co já s tím budu dělat? To je pro tebe. To je dárek, víš? A já to nechci. To je on jak já. Co bych s tím dělal? Z té bych stříd, máš to nestřídal. Máš zbraň, ne? No co? Tohle naštěstí hned může vzít, super, tohle to si vezmem. Koukala jsem na ten Mixed Metal Ingot, což je strašně jednoduchý, tady mi potřebujeme jenom tin, bronz a steel. Už je hotovej. Cože? Už to je hotový. Sakra, jsi nějaký rychlej, sakra. Oh, vidíš ten Advanced Alloy Ingot, ten je hustej, to se musí vypálit. Oh, ten je krásný. Jdu to pálit. Jasný, dej to pálit. Se to pálí. Super, super. Strašně hezká barva lidí. Vidíš, vlastně proč to pálím v té no, no, to už je jedno. Mohl jsem to dělat v té double, o to je jedno. Jo, mohl, no, nebo v téhle tý rychlejší. V té rychlejší to je, tečko. Ale ještě v tý rychlejší. Jo, ještě rychlejší jedna. A tady ještě rychlejší. Aha. Víš? Nevadí. Pak tady máme nějaký bazal blok. Bazal ingoty bychom možná mohli mít, ne? Jo, ty tam jsou. Jo. A, tady. Vidíte. Počkej, budu to dávat double z toho. Fakt? Jo. Už mám sakra, čtyři. Jak se zase dělají bazal bloky? Vůbec nevím. Jo, aha, já je musím dát vypálit a pak udělám teprve ten blok. Ok, tak to... Dáme do týhletý furnejsky, jenže já tam mám ještě věci. Ten bazalt blok? Jo. A mám jenom jeden ingot, tak ten... Já to koukám, bazalt blok se dělá k stráda toho faktorizéru. Jo, ale to nevím, kde je. Ten tam někde je, myslím. Počkej, máš ten bazalt? Mám ten bazal. Šoupni mi to. No, pojď za mnou. Jo, hned. Tam, tadam. Tady máme faktorizér. Tak já jsem nevěděla, že ho máme, pardon. Tady. To je moje chyba. Dobrý. Kde? Jo. Šopni to sem. Mhm. Modí to z toho udělá blok právě. 9 rovnou tam hoď. Kaž. Aj jo, hustý. A máš to. Takže 5 jich potřebuješ. Jo. No víš, tak to bys mi mohl pojmenovat. Tohle ani nevím, že tady máme. Hrůza. Někdy. Jak někdy? Máš tam už zase celkem dost. Jo, to jo, jenže já většinu nevím, k čemu je. Tohle si hezky tady vezmu všechno, že jo, tohle bych si taky mohla vzít, tady si mám, víc jsem to už, jo to už mám, ca. A pak tady máme nějaký lithium ingot, ten bychom možná, jaký? Lithium ingot, nemáme to? Lithium? Já mám plnou, jo lithium, ty to bílý, plnou tu čestku. Jo, 21. Ne. No, jo, 21. Jenom 21, nevadí. Tak to uděláme příště, sakra, mám zase plný inventář, jak jsem si teďka všechno vzala. Stává se ti to taky? Jo, dost často. Ty to víš moc dobře. No, jenže ty pak tam nemáš nic jinýho. Chápu. Tohle mana glass, teda mám asi k tomuhle tomu. A tady máme led. Jo, jak jsi vůbec vyřešil s tím, se sněhem minule? No já to neřešil s tím sněhem, já jsem to pak udělal s tím ledem. Jo tak. Mohl se teda právě potřešit s tím ledem. Tohle si pak otevřem, ještě tohle to sem dám. Jo a máme to dilithium taky hotový. Jo, viděla jsem, já jsem tam přidala taky nějaký. Hele, tiberium, teda triberium, nebo Jau, co děláš, Maki? Já umřu. Já taky. Jsi magor? Co jsi to tady Ale vylila? Já jsem tam nic nevylila. Asi jo. A proč hořím ve vodě?
Nevím. Hlavně by mě by reálně zajímalo, proč to nemá žádnou texturu, nic. Já nevím, já jsem asi měla v ruce nějaký ten balíček nebo něco takového a otevřela jsem to. Počkej, já mám bucket. Dobře. Ale problém je, že já to nemůžu vůbec to. A nemáš nějaký bloky? Že bys mi to zastavila blokama? Nemám nic. Počkej, už se to? Co? Hele, postup. To dělám já, vocasy. Já tě nevidím. No já jsem duch. Aha. Už jsem to... Molten aluminium bucket. No vidíš, jak jsem něco vylila. Ale furt hořím a nevím, kde mám... Já to vykopu v klidu. Já zase nevím... Jo, tamhle jsem... Já proč jsem umřela za barákem? Nevím. Tak já se jdu proto. Už nehořím. Já jsem asi něco vylila, tak se musím pak podívat, co to bylo. No právě říkám, to molten delete... Ne, molten... Počkej, kde to mám? Jo, zase? Mám tady prázdnou empty cell. Takže jsem něco vylila. Ježiš Maria. To by něco dá do ruky. Hej, mě tohle to prostě štve, že ty to chceš dát do té čestky, ty klikneš na tu čestku, ale automaticky se to vylije. No. Chápeme ten problém? Jo. Dobrý. Ale ty item framey na to teda zase položím, takhle a takhle. A co bylo tady? Tady bylo dřevo. A nevím, co bylo tady, to je jedno. Dřevo nemáme. To šlo. To nevadí, vždyť víš, že tam je dřevo. Teď nebo to ne? Vím, teď to vím, že tam bude, protože jsem ho tam dal. Dobře. Bylo tam celou dobu. Stává se. Až teď to vím. To triberium tady máme. To vím. Jo? Jo. Protože jsem ho v nějakém díle těžila. Ne, triberium se musí dělat. Tiberium se dělat, to máme, ale... Tři, ty se kraftí zase. No jasný, ale já jsem ty suroviny na to Irakle, brala, víš. Jo. A dostala se nějaký molten glowstone cell. Hustý co? Hlavně to maky prosím tě nikam nelej, jo. Jo, už radši dávám Dej to pryč. Myš někam jiná. Dej to pryč, prosím tě. Já koukám, že my můžeme udělat nějaký... Ale energetic blend. Právě to teď budu kraftit, protože okay. Ono to je celkem jednoduchý. Kolik taky to potřebujeme? 18. Ok, mám to 20. Dobře. Takhle, jo, a my budeme takhle. Potřebovat boron a magnézium ingot a z toho nám vyjde magnézium diborid alloy. Ok. Já teďko scháním ještě mana steel ingoty. Boron. Jdem to zkusit. Mana steel? Jo. Ty by tam měly být, ne? Jo, mám to tady a musím to dát do faktorizéru, ne, ale do rolling machineu. Jo, do prči tohle zase. Mě vždycky strašně máte tato čestka. Jaká? Ne čestka, tato ten malý přístroj. Vždycky nevím, kam to pak mám dát. Industrial smelt máme, že jo? Industriál co? Smelt. Jo, asi jo. Bych taky řekla, že jo, nevím kde. Takhle, tak. A už se to dělá, dobrý. Tady už se mi to teda vytvářejí ty, jak se to jmenuje, ty glowstone ingoty už se mi vytvářejí. Právě jsem přišel na to, Industrial jak se taky dělají. Smelt, mám to. Ok, tak já dělám tam ty, nevím kolik je potřebu, 9 oka. Tak se tím otevřeme tyhle ty... Tyhle ty krásný tašky. Tašky? No jasný, ty pytlíky. Už mám zase plný inventář. Otevři Všich si máme pytlík. 6. Cože, otevři si co? Pytlík. Pytlík, no jasný. Ha, už jich mám 9. Už nic dělat nebude. Tam se dělají normálně 3. Hustý, co? Zajímavé. Že jo? Já si uklidím opět celý inventář, to je opět naprd, proč je ten inventář tak mrňavej? Nevím, se jich zeptej. Zeptám? Ale jich ne mě. Je, počkej, já už mám ty glowstone ingoty. O, super. Pam, padam. Takže další věcička hotová. Okay. Jsi furt neviditelná, víš o tom?
Cože? Jo? Jsi furt neviditelná. To nevadí. Jo, tohle to já si vezmu. Glowstone ingot, hustý. A pak tam koukám, že už máme nějaký enchantovaný ingoty. Mám dát osmium blok, mana blok nebo obsidian. Co je lepší? Jakýže je osmium a... Osmium, mana steel. Mana steel asi. Jo. Toho máme méně. Dobře. Uránium. Neměli jsme už někdy uránium. Já myslím, že ho nemám ho někde tady natěžený. Tyjo, to ti asi nepovím. Ale nešlo mi to vykr... Myslím si, že uránium nemáme, ale... Nevím. Co vím, ne, 12. Fakt? Jo. To je tak, když člověk chodí sám těžit, že jo? No, no. Lithium ingot, to máme někde taky, ne? Jo, a dostala jsem runu. Nevíš, kde máme runy? Vůbec nevím. My jsme je už nějaký dělali, ale nevím, kam jsme je dávali. Lithium mám, jo, to mám jenom 21, to je 32, tak to nic. Enchanted, no, ten ingot zelený. Ten děláš ty, ten Vendo. Ten enchantovaný. No. No snažím se, ale já přemýšlím o tím, že tady asi nemáme ten stroj na to. Ty na to koukám, my ten stroj na to nemáme, my nemáme alloy smelter. Dělej industrial smelter. Co? Industrial smelter, tam to jde, tam jsem dělala teďka i ty dva. Ale ten industrial tady vůbec nemáme. Máme. Chceš ukázat? Jestli tam dojdu a ty ho najdeš. Ale ne, jakože v tom se to vůbec nedělá. Ale jo, jo. Tady mám alloy. V tomhle to. Material induction, factorizer, alloy kiln. Hele, v kilnu by to šlo. Tak jo. A vždyť to jde i tady. Já tě vůbec nevidím, ale. Jaha. Kde seš? Stůj. Pojď, pojď dopředu. No. A jak stojíš, tak koukej na levej. Vypaluje kovy, co potřebují vysokou teplotu. Jo, tady v tom to jde dělat, jo? No. Aha. Ty vodo. A ten se mi tam vůbec neukazoval. Já jsem furt neviditelná. Nejsem neviditelná. Já tě nevidím. Budu tě strašit. Ne, nebudeš, protože to tě fakt nevidím. To jim v tobě. A nebo zkus na sebe dát to armor. Máš nějaký? Že tam mám. Aha. Divný. Nevadí. Jo, už se to v tom vytváří. A nevím, kolik toho mám ale vytvořit. 12. Jo, to se vytvoří v pohodě. Ale my máme kompresor. Kompresor. To je moc náročný, to se mi moc nechce. Já nevím, jak vypadá zase kompresor. Černej, z jedné strany je zelená tyčka, z druhý je takový blesk, žlutej. Fíha, hej, nevím. Asi ne. Kompresor. Vypadá to, že asi ne, Vendo. Blesk? No. Electric kompresor? Ne, byl má jenom kompresor, to je jedno. Nevadí. Asi ne, asi ne. Asi to necháme. Už jich tam máš 5, kolik jich potřebuješ? 12. Jaj. Bída. Tak se koukneme. Dělal tenhle ten questline tady. Tam momentálně potřebujeme nějaký růžový bloky. Aha. Na ty solární panely, což je trošičku jako na prd. Tady nějaký carbon fiber. Pardon. Think tank. Ježiši. Hele, think tank bychom mohli dělat, to není tak těžký. Ne think, ale tin. Jo, tin tank. Think. Jo, ale my nebudeme mít zase ten hardened glass. Ten se musí udělat, no. Ten se mi nechce dělat. Tak diamantovou česku to máme. Tu máš? Já myslím, že ji možná i někde mám danou. A potom nahoře můžeš udělat i obsidianovou. Tak tu nemám. Ale diamantová, ne, tady mám všude jenom žlutý, diamantovou nemám. A mám tady 3 v zásobě. Jo. Diamant plát, máme diamantový pláty? Nemáme. Tak ty se udělá jednoduše, dáš diamant do toho procesu, tady do toho. Ano, už tam běžím. Programu. Jo, už mám 3 ty runy. Jo. Světle modrou, tmavě modrou a...
Dělá se oržek, ne, prach, ne. Vytváří ze dřeva plenky, vytváří pláty. Tady to mám. Já, kdybych tě viděl, tak já bych tě nasměroval. Bohužel, já jich potřebuji 8. Tak, tyhle ty enchantovaný už mám. Ok, super. Já zase tím tady uklidím něco. Rafinovaný obsidian dust. Oh. My potřebujeme rafinovaný obsidianový ingot. No. Z toho se to dělá. A obsidianový ingot... Jo, počkej, nejdřív potřebujeme ten dust teda tím pádem. Fíha. Fíha, Market má hlad. Má hlad? Jsi to v reálu? Ne. Tak to jí nepomůžu. Už papám. Vt... Už dopapala. No co, potřebuješ to vidět? Koukám, že potřebujeme obsidian dát do skvízru. Ano. A máme ho. Jdeme, v konce už si můžeme potom dělat i ten mechanizovaný skvízr. Ten skvízr nemáme, no. To je to, jak jsi potřebovala. Jo, tamhle to je. Kde je skvízr? Já tě tady nevidím. Jo, ten tvůj baráček, jak jsi stavěl. Baráček. A vedle velký hnědý peci uvnitř. Baráček? No, tenhle ten, kde... Jo, tohle. Velká hnědá pec. Jo, tady. Jasně. No a jo, do toho mám teda dát tím pádem obsidian. Máme nějaký? Koukni se do čestky, kde je stone. A tam zase weather clear, to, protože mi to fakt štve. A obsidian... Máme dva. Aha, tak já budu se za chvilku kopat. Jo, já mám diamantovou česku. O, super. To je tak divný, jak mě nevidíš. No nevidím, no. Ten obsidianový plát je dobrý. Jako je zajímavý, že z obsidianu tady můžeš udělat i teda ingoty a všechno možný, jo. Teda to by mě fakt jako nenapadlo. Jak se to dává do toho? Pravda. No to musíš vykopat zase. A já myslím, že tyhle ty ani... No. Tohle uklidím. Je, to jsem nechtěla. Tohle uklidím. Jo, obsidian, tady máš ještě 28. A super. Jsem našla. Já ti ho donesu. Jestli teďka vyhodím něco, tak jsem to já, jo. Hej, ono se to nechce udělat. To je kravina. Jo, tam něco je. Vidíš, tam něco je. Kde? No v tom. Jo, to je ten metan gas, no. No, tak ho musíš dát pryč. No, jenže nevím jak, protože on to mě 250 jenom. Aha. A když ti dám empty cell, to ti nepomůže? Nepomůže, to je na tisícovku. Aha. Tak smůlo prej. Nebo jak takhle, si... nepomůžu ti. Jak se dělá ten squeezer, já si udělám novej. Aha, úplně jednoduše. No, já si udělám novej. Ne, protože jako... To, s tím nic moc jako neudělám, když to tam v tom je, že... To mi fakt jako nepomůže. No, Vendo, já jsem zatím mezi tím udělala ty... blbý ty skla, ty harden, nevím, co to bylo. No. Mám jich 32, potřebuji ještě klasický a udělám ten tin tank. Že jo? Asi jo. Jo. Ok. Jenom informuji. Dobře. Já teďko se furt tady snažím dělat ten novej nějaký ten obsidian, nebo co to je. Jo. Čekaj. Jako, je to fakt zajímavý teda. Ano. Jo, až nahoru. Vypadá to, že už by to teda mohlo. Počkej, co mi to z toho vyplivne. Jo, mám už jeden. A kolik jich potřebuju? 9, ježiš, no tak já jdu zase skákat na tom skvízru, no. Teď skáču jak debil v tom. To nevadí. Jak nevadí? Nebo vadí? Jo. Tady mi někdo vzal koul? Odsuď. Já ne. Opravdu. Jsi si tím jistý. No co bych s koulem dělal? No to já taky nevím. Já potřebuji jenom ten obsidian, se kterým teďko blbnu. Dobrý, mám ho. Tada, potřebuji jenom jeden, že jo. Dobrý. No.
Tohle si vezmu. Ender ingot, máme ender ingot. Jo, to není tak těžký, to je ender perla a iron. Hustý. Jo. No. Ani nevím, že něco takového existuje. Ty jo? Ne. Když potřebuju, nevím, kolik jich potřebuju, Taky něco novýho, podle mě to je. Dobrý, už jsem se řekla, že nemáme ender oči. Máme jich hodně. Ender oči? Ender oči, ano. Maky to dává všechno do češtiny. No jasný. Tak ještě tak jeden. Tak řeknu to, co mě příjemnější. Dobře. Ender oči. Hele, ještě jeden a mám to hotový. Oh, a dostali jsme nějaký majestic ingot. Kuvej, který mění všechny barvy. Hele, já už mám teda ten obsidian dust, to mám hotový taky. A teďko mám udělat to ještě obsidianový ingot, jenže já jich potřebuji 12. Takže já zase budu skákat jak debil tady. Já i to bych nechtěla. Hele. Nebo víš, co bych nechtěla? Ticho buď. Skákat jako debil. Jako ty? No, tak to ne. Já neskáču. Ne, řekla jsi jako debil, tak. Já neskáču. Tak a já, co tady ještě uděláme? Nedělali jsme tohle už? Jednou? Je to možný. Je možné, že jsme něco z toho dělali to už tady. To tady máme 14krát, když jsme to už dělali někdy, ten Rainforced Alloy. No, jako je to možný. Já ti říkám, že to je možný. Nebo že to je pravda. Iridium ingot máme, nevíš? A teďka jsem ho dostala. A máme ho. Asi ho víš, dostala. Asi spíš ne. Jo, to nemáme. A dělá se? Jak? Jo, počkej, možná to budu mít tady. Tak možná spíš ne. Nevadí. Nevadí, já si taky myslím, že ne. Dá se získat ještě nějak jinak. Jo, aha. Na to nemáme. Jo, pulvar, jo, tohle možná budeme mít. Tak ne, nemáme. Nevadí. Ale pokud to bude dobrý. Jo. No nic, tak do toho se pustím asi jindy. A my potřebujeme kolik? Jeden, Bendo. No. Vem si ten quest. Já nevím, jaký. Vem si ten quest, kde byl ten Rainforced Alloy. V třetí questový lajně v tom tier 3. Tier 3, no. Tier 3. A je to takový modrý kolečko. No, mám to. No, tak si vem ten quest. No. A kde seš? Tam u sebe. Jo. A vyhoď ho. Ten Rainforced? No, Iridium ingot. Jo. Super. No i máš diamanty. A to jsem nechtěla. A jde udělat, vytváří pláty, můžu ho udát sem? Ne. Prosím tě, já to vyřešila i bez toho, aniž bych měla ty věci. Píš, aniž bez toho bych se tě zeptala. Hoho, máme ho. Ježiš, tohle asi... tohle zase tak jako náročný není, ale nechce se mi do toho. Hele, mám to vyřešený, už jsem to udělal. Ano. Jo, tak ne, není, až tak náročný to není. Jo, je to náročný, nemáme tu zelenou kouli. Ano. Mám to. Super. Ty obsidianový ingoty. Super. Tak já si fialový jsou. Cože? Jsou fialový. Jo, jo. Aha, já jsem si to tady trošku víc nevzala. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Jo. Jo, si taky myslím. Venda mě sice nevidí. Jo, aha, já nemám totiž svůj skin. Ok, lidi, tady to ukončíme. Snad mě už Venda v příštím díle uvidí a uvidíme si dalšího videjka nebo dílu, který bude Vendy v pondělí. Takže se mějte krásně a čus. Jo, čus. Jak jde úplně někam, že neví, kde stojím. A mějte se krásně, čus.